Někteří manželé se prostě rozejdou, ale nikdy nepožádají o rozvod. Důvody jsou k tomu různé. Svoji roli hrají děti, nebo prostě averze k tomu řešit majetková vyrovnání a zdlouhavé úřední procesy. Ať tak či tak, ne vždy takové rozhodnutí dělá dobrotu. Něco o tom ví také Anna Tuhá, která už se svým manželem Cyrilem Tuhým 2 roky nežije ve společné domácnosti. Jaké bylo její překvapení, když jednoho dne u ní doma zazvonil exekutor s tím, že ona a její manžel dluží za nebankovní půjčku 74 tisíc korun. Anna zjišťovala, co se stalo, a mezi tím jí byl zabaven majetek exekutorským vykonavatelem. Když se dopátrala, že za vším stojí její povedený manžel, rozhodla se celou věc řešit soudně. Ten si totiž vzal nebankovní půjčku a vůbec jí o tom neinformoval. Pomůže jí soudce Alexandr z komplikované situace? Dobrý den, posaďte se. Zahajuji jednání v právní věci navrhovatelky Anny Tuhé proti odpůrci Cyrilu Tuhému o návrhu na náhradu majetkové újmy v hodnotě 74 tisíc korun. Újmy dle paragrafu 2894 zákona číslo 89/2012 občanského zákoníku. Paní navrhovatelko, postavte se. Trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo ho chcete nějak pozměnit nebo doplnit? Ne, samozřejmě, že trvám, protože můj rádoby manžel se prostě rozhodl, že mi bude ničit manželství a život, i když vlastně prakticky spolu nejsme, že jo, takže naprosto trvám. Děkuji, posaďte se. Anna Tuhá pracuje jako úřednice v jedné pojišťovně. Je znuděná prací, která ji nikterak nenaplňuje a žije takzvaně ze setrvačnosti. Ráno vstane, jde do práce a tak pořád dokola. Možná proto je také stále sama a žádného partnera ani známost si nehledá. Rozchod se svým manželem ale bere dobře, protože to vzešlo z její strany. Už prostě nemohla vydržet jeho nestřídné chování, neustálé pití alkoholu a ten jeho prokletý fotbal. Teď si žije svůj život a i když je plný všednosti, nestěžuje si. Je mi líto, že musím s bejvalkou pořád řešit tyhle věci. Měli jsme se hned rozvíst a byl by klid. Kdybych tušil, že ty dluhy dopadnou i na ní, tak bych si tu půjčku určitě nebral. Víte, tyhle nebankovní instituce dneska půjčí skoro každému a je jim jedno, jestli jste sám nebo ne. Nikdo se vás ani nezeptá, máte ženu? Tohle jsem prostě trochu Pane odpůrce, postavte se, vy s návrhem souhlasíte? Samozřejmě, že nesouhlasím. Já bohužel nemám peníze na to, abych je mohl rozdávat. Děkuji, posaďte se. Cyril byl vždy pěkné kvítko. V partě mu říkali strašák, byl šaškem třídy a tomu zůstalo dodnes. Komedianství a neupřímnost. Cyril neustále střídá práce, protože nikde moc dlouho nevydrží. Nemá žádnou pracovní morálku a je schopný se prostě rozhodnout hodit marot jen tak z hecu. Ve svém věku už by měl myslet na založení rodiny a on místo toho ani neví, co sám se sebou. Myslel jsem si, že mě to zabije, když se u mě objevil ten exekutor. Chápejte, 2 roky žijete v naprostém klidu a pohodě. S tím, že teda jako máte manžela, ale prostě vůbec neřešíte nějaké úřady, nějaké vyrovnání a podobně, prostě celý tyhle z ty hovadiny. A pak se objeví tohle. On sám vlastně ten celý rozchod byl celkem dost smutný na to, aby se stalo tohle. On si byl vlastně vždycky taková neřízená lokomotiva, ale to, že mě zadluží, to bych si nikdy nemyslela. Pane právní zástupce navrhovatelky, předneste prosím váš návrh. Ano, děkuji. Vážený soude, má mandantka nežije s panem odpůrcem ve společné domácnosti již přes 2 roky. Jejich manželství je pouze formální záležitostí. Pan odpůrce už tak navíc začal nový život, má totiž přítelkyni. Přesto si během doby odloučení obou manželů pan odpůrce zřídil nebankovní půjčku u společnosti Traco Financial. A to v hodnotě 30 tisíc korun.
a to bez vědomí manželky, která mu k tomuto nedala souhlas. Navíc půjčku celou dobu nesplácel, tudíž na ní vzniklo penále a dluh, který následně převzal exekutorský úřad, a celková hodnota dluhu nyní činí 74 tisíc korun. Tuto částku exekutorský úřad samozřejmě vymáhal také prostřednictvím manželky pana odpůrce, tedy mé mandantky, a zabavil jí věci v jejím bytě v této hodnotě. Má mandantka žádá, aby jí byla nahrazena škoda vzniklá dluhem manžela v hodnotě 74 tisíc korun. Děkuji. Paní navrhovatelko, postavte se. Hned na začátku mi vysvětlete, prosím, jednu věc. Proč jste se se svým manželem nerozvedla? No, tak jak bych to asi řekla. Prostě nemám ráda úřady, nemám ráda tady tyhle ty věci, a vlastně každý mi říkal, že když prostě spolu nejsme, tak vlastně proč se rozvádět, jo? No, jenomže jsem taky pěkně blbá, hloupá, že jsem to vlastně neudělala, no. Teď už to taky vím. Rozvod je po rozpadu vztahů v manželství zásadní a první věc, kterou jste měla jaksi udělat, paní navrhovatelko. Ano, teď už to vím a jak říkám, chybama se prostě člověk učí. Povězte mi, prosím, vy jste za ty dva roky odloučení byla v kontaktu se svým manželem? Tak úplně vlastně klasicky. Znáte to, narozeniny, zavoláte si, svátky. Člověk je na to zvyklý z manželství. No a sem tam jsme se potkali, protože taky žijeme ve stejném městě, že jo? Takže občas se potkáváme, to je pravda. Ano, to vidím tady, Mariánské Lázně. Ale pojďme dál. Manžel vás tedy neinformoval, že by si chtěl vzít nějakou půjčku? No, neinformoval, to teda rozhodně neinformoval. A zjistila jsem to, až ke mně jednoho dne začukal pán. A takhle mi mával přede mnou nějakým lejstrem, tak samozřejmě jsem se na to podívala a zjistila, že jde o exekutora. A než jsem se stačila nadát, tak už mi pán oblepil pomalu celý byt těma svýma lepíkama. Ano, takže no, tak jsem opravdu vím, o tom to nevěděla. Já vím, že to byla chyba, ale mrzí mě to. Jo, tebe to mrzí. Jo. Tebe to, chochu, mrzí, ale já přišla o půlku majetku. Dobře, vyjmenujte mi, prosím, paní navrhovatelko, o jaké věci v domácnosti jste přišla. Tady cenové rozpětí známe z návrhu. Je to suma ve výši 74 tisíc korun. Třeba o nový televizor, který stál 25 tisíc korun. Taky jsem na něho poctivě a dlouho pracovala, což ty neznáš. Dále třeba o nový kávovar za 15 tisíc. Na můj hodně dobrý a luxusní fén. A taky tam spadá dalších plno věcí v hodnotě dalších 25 tisíc korun, aby si věděl. Počkej, oni ti vzali i ten fén? Ne, asi ty, blbečku. A já jsem měl pocit, že fén exekutor zabavit nemůže. No, to nevím, kde jste na takovou věc přišel, pane odpůrce. Paní navrhovatelko, vy jste v ten moment věděla, že je to kvůli dluhům vašeho manžela? Ano? No tak, jak říkám, zprvu jsem to nevěděla, dokud jsem si nepřečetla to lejstro od toho pána, který tam naběhl s těma lepíkama. Ale pak mi došlo, odkud vítr vane. Přesně jsem věděla, odkud vítr vane, protože jediný, kdo je takovej, tak je to tady tenhle ten pán, že jo? Tady tenhle ten blbeček. Tak prosím tě. Já bych vás poprosil, paní navrhovatelko, abyste oslovovala pana odpůrce, buď titulem pan odpůrce, nebo váš manžel a tak dále, a vynechala tahle slovíčka, ano? Omlouvám se. Děkuji. Tak pokračujte, prosím. Jak říkám, bylo mi zabaveno strašně hodně věcí, majetku, a vůbec nevím, jak to mám z něho prostě dostat zpátky. Tady z tohohle pána, když mu nemám teda oslovovat slovo blbečku. Pardon. Dobře. Kontaktovala jste tedy svého manžela, sdělila mu, o jaký problém jde? No samozřejmě, prvorotně, co ten pán odešel, tak jsem tady tomuhle pánovi naproti mě volala celá rozčílená, zmatená, vyřízená.
úplně jsem hotová teď ještě z toho. Nejradši by ho v tom momentě zabila. Na to si, pane soudce, moc dobře pamatuju. Do telefonu mi tvrdila, že jsem mrtvej muž. No, přesně. Já jsem vás na něco upozornil, paní navrhovatelko, tak se uklidněte, prosím. A vy slovo ještě dostanete. A to k tomu jako nemůžu nic říct? Ne. Ne. No. Co vám na to váš manžel řekl, paní navrhovatelko? Co by mi asi řekl? Nic, co bych já už dávno nevěděla, co asi by ze sebe nedokázal vypustit. Že on nejdřív se strašně hluboce omlouval. Aničko sem, Aničko tam, pak se vykroucel, had jeden slizkej. No a nakonec po půlhodinovém rozhovoru z něho vypadlo, že tady tenhle ten pan dotyčný nemá ani blbou korunu prostě. A že si mám nějakým způsobem počkat a že to mám nějakým způsobem zkousnout. Jenomže tady tenhle ten pán zapomněl, že nejsem ani banka, ani nějaký ústav a že rozhodně mu čekat nebudu. A taky zapomněl na to, že já rozhodně v žádném holobitu žít nebudu, aby z náhodou věděl. Takže mimo soudní řešení, nějaká dohoda s vaším manželem o zaplacení závazku, jaksi nebyla možná? A tak na rovinu, jak už jsem řekla na začátku, úřady opravdu ráda nemám, jinak bychom se dávno rozvedli. A nic proti vám, soude a pane soudce, ale ani soudy já ráda nemám. Což znamená, kdyby opravdu k nějakému mezilidskému vyrovnání nebo komunikaci opravdu došlo, tak tady nesedím ani já, potažmo ani vy, jenomže s tím kreténem se nikdo nedokáže domluvit. A to nemyslíš vážně. Klid. Já vás přeruším, paní navrhovatelko. Než vám udělím pořádkovou pokutu, tak vám ještě jednou oznámím, že tohleto je poslední varování. Berte to tak, poslední varování. No já se teda za to slovo kreten omlouvám, ale znáte knížku třeba Zdeny Frýdové Malý kretének? Znáte ji? Malý kretének neznám, znám Malinkatý kretén. No, tak to ale ta knížka je, pokud vím, o psovi a ne o panu navrhovateli. No ale přesně o tom je ta knížka, o mojem manželovi. Přesně úplně stejně se chová jak ten pes. Malý, úlisný a nejradši by ho kopla do pr... Výborně, výborně. Takže, paní navrhovatelko, my jsme u toho. Já vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Hezky jsme si popovídali o knížečce Malinkatý kretén, že? Tak, soudu to prozatím stačí, můžete se posadit. Paní právní zástupkyně, odpůrce, předneste prosím váš návrh. Děkuji. Vážený soude, můj mandant uznává, že si nebankovní úvěr vzal. Bohužel zcela bez záměru poškodit svou manželku, paní navrhovatelku. Můj mandant navíc nemohl předvídat, že se dostane do problémů, kdy nebude moci úvěr splácet. Můj mandant je ochoten dohodnout se na splátkách dluhu mimosoudní cestou. Příkaz zaplatit celou částku je pro něj momentálně nereálnou záležitostí, neboť se ocitl v těžké finanční situaci. Žádáme tedy zamítnutí celého návrhu. Děkuji. Dobře. Pane odpůrce, postavte se. Teď bych rád slyšel váš názor na celou věc. No, já nevím, jak bych měl začít. No, jak byste měl začít? Začneme třeba u toho, proč jste nedovedl vaše manželství definitivně skončit. Vaše žena už nám vysvětlila, že za to může zřejmě její averze k jakýmkoliv úřadům a tak dále. Tak by mě zajímal ten váš důvod, proč jste tak... Tak nečinil. Já jsem na tom podobně jako moje žena. Taky ty úřady nemám zrovna v lásce a... Myslím si, že bych dokázal se svým časem naložit mnohem líp, než postávat někde u razítek a starých babek. U razítek, kdy ty razítka vyloženě miluješ? Já? No jasně, že je miluješ, hlavně když jsou to nebankovní a ještě k tomu výhodné půjčky, že jo? A teď tam se prosím tě žádný razítka nepoužívá. No přesně, že ty to dokonale víš, úplně přesnej. Dobře, paní navrhovatelka v návrhu uvedla,
že již máte novou přítelkyni. Ano, to mám. Dobře, tak se chci zeptat, jestli jí nevadí, že jste ženatý. No, my jsme se o tom už bavili a rozhodli jsme se, že to začneme řešit. No, tak to je úplně přesný. Začneme to řešit, já vám něco vysvětlím. To je právě odpověď, kterou tenhle pán má naprosto na všechno. Budeme to řešit. Ale to vůbec není pravda. To je odpověď, když už neví kudy kam ten slizký had. Už nemá kudy kam. A víte co? Já se na to všechno můžu vys***. Ano, bravo. Takže se postavte. Postavte se. A já vám uděluji ještě jednu pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Super, děkuju. Super? Uklidněte se. Opravdu, dochází mi trpělivost. Posaďte se. Tak. Pane odpůrce, vás nenapadlo, že když si zajistíte v manželském svazku jakoukoliv finanční službu, vystavujete tím riziku i svoji manželku? Tak tohle mě opravdu nenapadlo. Já už jsem si na ten rozchod tak zvyknul, že jsem to bral, jako by jsme už skoro manželé nebyli. Pane bože, ty blbečku jeden. Uklidněte. Ty jsi takovej chudák, podívej se na ten prst, co nosíš. Pane bože, prsteníček, ano. A co s ním je? Neostříhal jsem si ho, nebo co? Já jsem řekla prsteníček. Máte na něm snubní prsten. Tak. Vidíte? No, je to, co vám chtěla vaše manželka říci a připomenout především. No, já bych si ho, nebo chtěl jsem si ho sundat, ale když on jde hrozně špatně sundavat, nandavat, tak jsem ho tam zatím nechal. To ti mohlo ale dojít, že jsi ženatej, když tam nosíš ten prstínek. No, to vám skutečně dojít mohlo. Takže je to tak, že jste to celé prostě udělal z nějaké nedbalosti, nebo proč? Asi ano, bohužel. Proč jste tu půjčku řádně nesplácel, pane odpůrce? Vyhnul byste se tomuto soudnímu stání a mnohým dalším problémům. Pane soudce, myslíte, že jsem blbej? Já vím, že kdybych to splácel, tak bude všechno v naprostém pořádku. Já jsem to nedělal kvůli tomu, že bych z toho měl radost, nebo no ještě, že by mi dělalo radost, že by tady manželce zabavili nějaký majetek nebo něco. Ještě, aby si z toho měla radost, to bych si úplně myslela, že jsi padlej na hlavu. A prosím tě. No neprosím mě. Proč jste své manželce nenabídl nějaké řešení té situace nebo něco jiného? Já jsem se snažil, volal jsem jí. Říkal jsem jí, že jakmile budu mít nějaký peníze, takže jí to hned budu splácet. Prostě ne, že ne to až sem. No to je řešení. Než ty bys mi něco hochu zlatej splácel, tak do té dobu já budu chodit jako rozára po ulici. Jenomže to se zmilý spletl. Když to nešlo po dobrým, tak teď to prostě půjde po zlým, ať chceš nebo ne. Dobře, a jaká je vaše finanční situace, pane odpůrce? No, poslední dobou to není nic moc. Mám nějaký dluhy ještě z doby před manželstvím, půjčku do podnikání a taky teďkonc rekonstruujeme byt. Prostě se to tak nějak blbě sešlo. Blbě sešlo. Kde pracujete, pane odpůrce? Jsem nezaměstnaný, jsem na úřadě práce. Teďko nedávno jsem přišel o práci. Dobře, tak mě to prozatím stačí. Váš výslech skončil, můžete se posadit. Budeme pokračovat výslechem ze stran právních zástupců. Pane právní zástupce navrhovatelky, máte nějaké otázky na pana odpůrce? Ano, mám. Děkuji. Prosím, postavte se opět. Pane odpůrce, vy jste vypověděl, že jste nevěděl, že tou nebankovní půjčkou byste mohl ohrozit vaší ženu, že? Ano, to jsem nevěděl. No, ale to zase neříkáte úplně pravdu. No, protože jakýkoliv nebankovní či bankový úvěr, který si vezmete, tak k němu musíte vyplnit určitou žádost, že? Ano, samozřejmě. No, a víte, co je to žádost, že? Tak samozřejmě, že vím, co je to žádost. Že jste nějakou žádost vyplňoval, pamatujete si, co v té žádosti bylo? Abych řekl pravdu, tak už si přesně nespomínám, přeci jenom už je to delší dobu.
Já jsem rád, že najdu splátkový kalendář. Mm-hmm. No tak to je gol. Tak to je pecka. Co je gol? On je strašně rád, že najde splátkový kalendář, no vidíte to. Tož ten člověk se mě snad jenom zdá. Pane odpůrce, k takové žádosti potřebujete nejméně dva doklady. Tím prvním je občanský průkaz a tím druhým je cestovní pas nebo řidičské oprávnění. Říkejte tomu řidičák, že? Takže tyto dva doklady potřebujete, to asi víte. Ano, samozřejmě. No takže když jste přišel si zažádat o tu půjčku, tak tam vlastně v tom občanském průkaze je napsáno, zda jste ženatý či nikoliv. A tam se vás zaměstnanec toho finanční nebo této finanční instituce ptal na to, zda vaše žena souhlasí s tím, že si vezmete půjčku. A vy jste řekl, že ano. Tak tohle to nevím. Je pravda, už je to, jak jsem říkal, delší dobu. Ale proč možná, nám tady, že už jsem na to zapomněl. Proč nám tady, prosím vás, lžete? Vy jste zapomněl a ze svého přesvědčení jste vlastně schválně ohrozil vaši manželku tím, že jste jí jednak nevědomky uvedl do dluhu a u ní exekutor zabavil věci a my teď po vás chceme, aby ty peníze byly vráceny tak, jak bylo podáno a napsáno v návrhu. Děkuji, nemám dalších otázek. Ano. Paní právní zástupkyně, odpůrce, máte vy nějaké otázky na svého mandanta? Ano, mám, děkuji. Pane odpůrce, vy jste tady soudu řekl, že jste na úřadu práce, nicméně v současné době jste si již vyřídil nějakou práci. Můžete říct, ano, soudu, to je jako pravda. Já už je to jenom taková formalitka, čekám na potvrzení papíru z pracáku a můžu hned nastoupit. Výborně. Můžete soudu říci, o jaké zaměstnání se jedná? Je to směnový vedoucí v jednom obchodě s potravinami. Uh-huh. A můžete nám sdělit, jaký bude váš plat? Bude to 28 tisíc čistého, 28 tisíc hrubého. Uh-huh. A k tomu ještě budou benefity? Že? Ano. Jedná se v podstatě o takový 13. plat, který je složený ze dvou složek. V podstatě je to dvojnásobný plat, ten dostanu před Vánoci a z toho jsem to chtěl manželce hned splatit. Uh-huh. Ježiši Kriste, to si ze mě děláš srandu. Ne, nedělám. Děláš si ze mě skutečně srandu? Ne, myslím to vážně. Myslíš si jako, ne, on si ze mě fakt dělá srandu, myslíš si, že já, teď máme březen. Myslíš si, že jako budu čekat 9 měsíců, než ty mi dáš nějaké peníze? 9 měsíců? Ale prosím tě, lepší než drátem do oka, ne? Ty ještě ani nechodíš. Tahle přirovnání si opravdu odpuste. Ano? Tak pardon. Já se omlouvám za mého mandanta. Já bych chtěla jenom, vážený soude, říci, že můj mandant je schopen tuto částku splatit do konce roku a jeho manželka by bylo prýma, kdyby v tuhle chvíli stáhla celý tento návrh a nějakou dobu posečkala. Já v tuhle chvíli nemám další otázky na mého mandanta, ale ráda bych se protistrany zeptala na pár věcí. Dobře, posaďte se. Paní navrhovatelko, postavte se. Paní navrhovatelko, vy jste tady soudu uvedla, že exekutor, který vám zabavil majetek, ten majetek byl v částce 74 tisíc korun. Ano, to souhlasím. Výborně. Nicméně tady je velký problém, protože ve výkazu, který exekutor sepsal, je uvedeno, že majetek byl v hodnotě 60 tisíc korun. Ano, to taky naprosto souhlasím. To naprosto souhlasí. Výborně. Jenomže tady je problém, že vy po mém mandantovi žádáte jinou částku. Jinou částku, než uvedl exekutorský úřad. Můžete to tady soudu vysvětlit? A milostivě velmi ráda. Ano, exekutor mi zabavil částku nebo majetek za částku 60 tisíc korun. Dluh je ovšem ve výši 74 a já se strašně omlouvám, ale počítat rozhodně teda ještě umím. A když teda pan vyložený mandant váš nechodí do zaměstnání, kdo myslíte, že uhradí zbylých 14? No dobře, děkuji, že jste mi to tak krásně vysvětlila. Já se vás zeptám na jednu věc. Vy v současné době rekonstruujete byt, je to tak? Ano. Výborně. To snad není asi nic špatného, ne? Ne, to není vůbec nic špatného, samozřejmě to je vaše věc. Nicméně vy jste svým známým sdělila a zároveň svému manželovi, že většinu těch věcí z bytu vyhodíte. No,
to je taky pravda, ano. No, ale logicky vzato tím pádem jste o nic nepřišla. No, já se jako opravdu mouvám. Teď je to opravdu hodně. No, protože ty humorný. Věci, vy, ale... promiňte, já vás doplním, vy ty věci chcete likvidovat a ještě navíc máte možnost získat 74 tisíc korun. To je ale ideální částka pro rekonstrukci vašeho bytu. Já se ale jako omlouvám teď vám. Každopádně asi velký rozdíl, když si to odvezou stěhováci než exekutor. Nemám pravdu? No, tady otázku kladu já, paní navrhovatelka. Já vám to ale taky slušně vysvětluju, že jo? Já nepotřebuji, abyste mi to slušně vysvětlovala. Od toho je tady pan soudce, který to zápětí posoudí. Já v tuhle chvíli nemám další otázky na paní navrhovatelku, protože je naprosto evidentní, na co potřebuje příslušné peníze. Tedy potrženo na rekonstrukci bytu. Děkuji, já nemám další otázky. Dobře. Pane právní zástupce navrhovatelky, můžete, ano? Prosím, klást ano, otázky ano, ano, své mandance, postavte ano. se. Paní navrhovatelko, ty věci, které vám byly zabaveny, kdy jste k ním přišla, nebo kdy jste si je pořídila? No, většinu věcí, které bylo zabaveno, jsem si pořídila samozřejmě před naším manželstvím. Takže to nebyl váš společný majetek? Tak z většiny případů ne. Mhm. Vážený soude, domnívám se na základě těchto informací, které jsme tady velmi stručně doplnili, že moje mandantka jenom žádá finanční vyrovnání na jeho, opakují, na jeho dluh, který svou nevědomostí způsobil a ujmu také mé mandance. Nemám další otázky, myslím, že to je naprosto jasné. Paní navrhovatelko, posaďte se, váš výslech skončil. Pokud k tomu nikdo nic nemá? Ne, děkuji, nemám. Ne. Dobrá, budeme pokračovat výslechem svědka. Soud pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává svědkyni Karolínu Urbánkovou. Dobrý den, paní svědkyně. V jakém vztahu jste k účastníkům jednání? No tak já jsem sestra tady Aničky a toto je prozatím můj švagr, bohužel teda. To a tebe nám tady byl akorát tak čert dlužnej. Nevyjadřujte se takto o paní svědkyni. Buďte tak hodný, pane odpůrce. Omlouvám se. Paní svědkyně, jak byste popsala váš vztah s panem odpůrcem? Tak my nemáme vztah vůbec žádný. Je to manžel tady mojí sestry. A teda nadšená z toho vůbec nejsem. Ano, a proč z toho nejste nadšená? No, tak víme jistě, proč jsme tady, že jo? Ty jeho věčné eskapády s půjčováním peněz, vždyť je to podvodník, gambler, lhář. To snad nemyslíš vážně, ne? To jsou trošku silný slova tohle. Máte to nějak podložené, paní svědkyně? No samozřejmě. Já moc dobře vím, když ještě spolu tady s Aničkou žili, jak to fungovalo. Vždyť on neustále sledoval nějaký fotbálek, teď na něj sázel, loterii, taky sázel do hrozný. A prosím pořád tě, co je na tom špatnýho? Prostě jsem chtěl žít. No žít, tady jo. Tady Anice jsem byl celou dobu věrný. A obden byl někde na pivu. A co je na tom špatného si občas skočit s kamarádama na pivko? Podívat se někde na fotbálek? No, pane soudce, taky to děláte, že jo? Vážený soud, on se choval jak pes utržený ze řetězu. Přesně. No. Dobře, já vás přeruším. Jestli to dělám nebo nedělám, je opravdu moje věc a není to věc tohoto jednání. A já si jsem stejně jistý, že to děláte. Jste takovej fotbalovej typ. Postavte se. Postavte se, pane odpůrce. Neprovokujte mě. Já jsem vám odpověděl, přestože jsem nebyl povinen vám odpovídat na vaše dobrá, nesmyslné otázky. Omlouvám se vám. Děkuji. Posaďte se a uklidněte se. Tak, paní svědkyně, děkuji, mě to zatím stačí. Vy jste byla pozvána na žádost strany paní navrhovatelky, pane právní zástupce navrhovatelky. Můžete prosím pokládat otázky paní svědkyně. Paní svědkyně, vy jste byla poslední dobou v častějším kontaktu s panem odpůrcem než moje mandantka. Je to tak? Ano, byla.
protože já jsem mu půjčila 10 000, mm-hmm. ty jeho sázky. A já jsem ti je splatil. Ano, 3 roky, prosím vás. 3 roky mi splácel. 3 roky 10 000, to ano. Je výkon. Byla jste někdy svědkem něčeho neobvyklého v okolí pana odpůrce? No, já když jsem se tam jednou takhle byla pro tu splátku, tak tam přišli 2 chlapy a teď mu vyhrožovali, že mu zlomějí ruku, jo, jestli jim nezaplatí to, co dluží, protože on byl fakt samej dluh, on si půjčoval od kde koho, i od lichvářů, no ale tak to, jako jsem viděla, co jsem viděla. Tohle to byl jenom takový apríl. Apríl? Na no začátku listopadu, prosím vás, nějaký opožděnej, ne? Tak to jsou mý kamarádi, oni dělají takovýhle srandy. No, pravda je, pane odpůrce, že hned 5. prosince po tomto incidentu jste si vzal onu zmiňovanou nebankovní půjčku. Můžete nám říci, na co byla? No, na rekonstrukci. Říkal jsem vám, že opravuju byt. Tak na rekonstrukci maximálně těch dluhů, co má. Teď je to šílený. Navíc ty chlapy, co za ním přišli, jo, tak oni mu převrátili stůl, že jo, ukopli zrcátko u auta. No, tak to asi nebyla žádná sranda, protože tohle se nedělá přece kámošovi, chudýmu kámošovi z pracáku. Takže vědomně pan odpůrce vystavil nebezpečí moji mandantku jenom proto. Jenom proto, aby si zachránil vlastníka. No jistě, on se strašně bál. On mě říkal u splátky, jedny z těch posledních splátek, tak mi říká, Karolíno, prosím tě, můžeš mi počkat? Já jsem si půjčil, ne na rekonstrukci, ale potřeboval zaplatit těm ano. pánům, co se jich tak strašně bál, že? Pane bože, mě z tebe, ty jsi takovej chudák, mě z tebe tak zle. Ty jsi fakt strašně velký chudák. Tak snad to nebudeme zase přehánět. Takže to je takové to vytloukání klín klínem, že? No tak. Nedívám to náhodou trochu, aspoň trochu líto. Je mi to líto, ale já jsem to musel nějak řešit. Prostě nechtěl jsem, aby ohrozil svoji rodinu. Líto? Líto. Pane bože, a co ti je tobě líto? Líto ti je, že nemám svůj oblíbený fan. Je ti líto, že se snad nemůžu kvůli tobě hochu dívat na televizi? A je ti líto, že teď nedokážu upéct ani blbý koláče? Tohle ti je líto? Je mi no to líto. Tak to mě je z tebe špatně. Vážený soude, tady je naprosto evidentní, že pan odpůrce vědomě uvedl do nebezpečí svoji stále ještě manželku, takže tady stále trváme na tom, aby byla vrácena ta dlužná částka 74 000 no korun. A samozřejmě k tomu, že by měla přijít nějaká částka za újmu. Děkuji, nemám další otázky. Dobře. Paní právní zástupkyně odpůrce, máte vy nějaké otázky na svědkyni? Ano, prosím. Ano, je vidět, že naprosto můj mandant to neměl tak jednoduché mezi těmito dvěma ženami, a proto já se tedy konkrétně zeptám. Paní svědkyně, vy jste starší sestrou zde paní navrhovatelky a myslíte si, že k vám vaše sestra, můžeme říci, vzhlíží? Nevím, je to možné? No, já se na to ptám proto, že vy žijete v manželství, které není rozvedeno, a navíc jste se svým manželem, kterým vlastně už nežijete. Ano, můj manžel žije v Americe, uh-huh. přesněji v Novém Mexiku a Albuquerque. Uh-huh. A myslíte si, že vaše sestra si z toho, z vás tedy vzala vzor? Nevím. Já jsem strašně ráda, že už spolu oni nežijí teda. A myslím si, že jedno teda, jestli jsou rozvedení nebo ne. Tak a to je právě ten problém, protože si myslím, že možná byste ten dluh měla zaplatit vy. Protože vy jste vlastně sestře poradila, aby se nerozvedla. Tak to mě nikdo ale neradil. To vůbec není žádná pravda. Tohlensto. Já si myslím, vážený soude, že tady je problém, tedy paní svědkyně, dle mého názoru, je hlavní viník celé situace. No dovolte. A nebýt ní, tak by manžele byli rozvedeni a my bychom zde možná neseděli. No prosím vás, děkuji, jsem snad nemám na vás další otázky. Gemblerka?
Paní Svět. Já jsem si peníze nepůjčila, jo. A já hlavně žiju úplně v pohodě. Můj manžel je v pohodě, my si navzájem posíláme děti, manžel žádné dluhy nemá, máme spolu krásný vztah, jo. A to, že tady můj švagr zdi, že se z něho vyklubalo v podstatě takový hop, který nemá kouska sluš... Já vás zastavím, paní svědkyně, protože stejně bych vás zastavil. Ještě jednou použijete takovéto slovo a já vám udělím pořádkovou pokutu. Nicméně k tomu asi nebudete mít už příležitost, protože váš výslech skončil a ten váš monolog o pohodě byl velice zajímavý. Takže všichni jsme v pohodě, vy se v pohodě posaďte, paní svědkyně, a budeme pokračovat výslechem dalšího svědka. Soud pokračuje v jednání výslechem druhého svědka. Soud předvolává svědkyni Patricii Loskutákovou. Dobrý den, paní svědkyně. V jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Já jsem Cyrulkova přítelkyně a tady jeho manželku. Paní navrhovatelku moc neznám, jenom má odvidění a to až z poslední doby. A jak jste seznámena s celým případem, paní svědkyně? No, u nás se bohužel poslední dobou neřeší nic jiného než tyhle ty blbiny. Blbiny? Jo, blbiny. O jaký blbiny myslíš, pane bože, když ti někdo sebere půlku majetku za dlouhou dobu, to je jako podle tebe blbina, no jsi snad normální nebo co? Já jsem normální, no, protože jsem s Cyrilem, zatímco ty si ho pustila k vodě, protože jsi úplně blbá kráva. Prosím? Může si to dovolit? Nechte to na mě, paní navrhovatelko. Já vás přeruším, nezačala jste vůbec dobře, já vás varuji, protože jestliže ještě jednou použijete takovéto slovíčko, tak vám udělím pořádku. Pokud to je vám to jasné? Tak jako jo, ale sorry, já si to prostě nechám od takový slepice na hlavu. Tak a jsme u toho, výborně. Takže uděluji vám pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Zdá se, že jste začala opravdu senzačně, tak pokračujte. Pardon, já už jsem v klidu, no. Dobře, teď pokračujte k tomu, na co jsem se vás ptal, ano? Dobře, a jak zněla otázka? Jak zněla otázka? Kdybyste nepoužívala ta slovíčka, tak byste věděla, jak zněla ta otázka. Ta zněla, co víte o projednávaném případu, paní svědkyně. No jak říkám, jako poslední dobu se u nás fakt neřeší nic jiného a už je to dost otravný. Už je to dost otravný, to je všechno. Dobře, byla jste pozvána stranou pana odpůrce, paní právní zástupkyně. Odpůrce, můžete klást svědkyni otázky. Děkuji. Tak, paní svědkyně, malinko se soustřeďte. Já se vás zeptám, jak byste popsala svého přítele? No, on je naprosto úžasný. On by pro mě udělal cokoliv, co mě naučí, vidí. Ano. No. Tak, pokračujte, prosím. No, tak pojďme tedy k tomu vztahu, pojďte to nějak víc rozvést. No tak, jak jsem řekla, jako je to naprosto úžasný, on by pro mě prostě udělal cokoliv, my máme spoustu plánů, a navíc on má dobrou práci, stará se o mě, a teď dokonce plánujeme, že bychom jeli do Ameriky a do Austrálie, a to oboje v jednom roce, no, jako který pak chlap tohle pro svou přítelkyni udělá. Tak to vám upřímně moc přeji. Vy, paní svědkyně, žijete ve společné domácnosti tady s panem odpůrcem a chci se vás zeptat, víte o tom, že by sázel? Jak to jako myslíte? Jako co sázel? Asi kytky ty huso hloupá, ne? Uklidněte se, paní navrhovatelko. Kde jsi sebral? Pane bože, kde jsi tu holku sebral? Tam, myslíte, kde jsi nebyla. To. Ty vadě, to není prej. No, sázel. Kytky sázel, samozřejmě. Jste špatnýho na sázení kytek. Vysvětlete jí to, prosím vás, někdo. Já takže... na to nemám nervy. No, vy na to klidně nervy mít nemusíte, vy otázky nekladete. Takže znova, paní svědkyně, já tím myslím loterii, sázky, já nevím, fotbal. Víte o tom? Jo, aha, ne, to nic. Samozřejmě, že ne, to já bych mu nedovolila.
Dobře. Jistě. Já bych chtěla jenom shrnout, vážený soude, že si myslím, že tedy můj mandant dělá vše pro to, aby zajistil stávající přítelkyni a zároveň, aby co nejdříve splatil dluh své manželce. Já v tuhle chvíli nemám další otázky na paní svědkyni. Děkuji. Dobře. Pane právní zástupce navrhovatelky, máte vy nějaké otázky na paní svědkyni? Ano, mám. Paní svědkyně, to, že váš přítel má dobře placenou práci, to jste se dozvěděla jak? Nebo jste snad v té práci za ním byla? Nebo? A to mi povídal. Aha. Dobře, takže to mám řekl, že pojedete na dovolenou do Ameriky, potom, že pojedete do Austrálie, no prostě do těch nádherných destinací. Že jo, není to úžasné, já se moc těším. To je opravdu úžasné. To mě mrzí, paní svědkyně, že vám vezmu hned důvod na začátku. Váš přítel totiž žádnou práci nemá. To je nějaká blbovina, ne? Ne. Už 3 měsíce je na úřadu práce evidován jako nezaměstnaný. To znamená, že teď, až si půjde pro tuto dávku, tak už dostane daleko, daleko méně peněz, než na začátku toho, kdy začal tyto dávky čerpat. Kde je teď ta kráva? Kde je ta kráva? To není možný. Ještě abych vám doplnil ty finanční informace, které pan odpůrce ještě má, protože ta jeho minulost je daleko, daleko bohatší, takže ještě před uzavřením manželství s tou mandantkou si vzal úvěr, tentokrát je bankovní, ve výši 800 tisíc korun. No a potom přišel ten nebankovní úvěr, který si vzal, no a tak se to hezky nasčítalo. Takže když to tak vezmeme kolem a kolem, s exekucí, s úroky a všechno, tak jsme na nějakém 1 milionu korun českých. Víte? Tak to je teda představení, tady bych věděla, tak se sebou vemu nějaký bramburky. Takže uklidněte se, paní svědkyně. Takže já jsem jako žena lítla podvodníkovi. No já vám gratuluji za výběr tohoto partnera, kterého jste si sama a dobrovolně našla. Ty krávo jedna, jak jsi mi tohle mohla udělat? Měla jsi ho nechat. Proč jsi takovýho chlapa pouštěla zpátky do výběru, co? No, jsem ti na něho měla dát rovnou tu mašličku, nebo co? Jako měla jsi ho nechat u sebe tohleto? A jsem já normální, no to teda rozhodně ne. Se laskavě uklidněte, paní svědkyně. Pardon, ale já jsem strašně rozčilená. Já bych jenom nějak uzavřel to dotazování. Tady je vidět, že jste byla uvedena v omyl a de facto jste naletěla muži, který se choval jako bohatý muž, jako umělec, jako bohem. No prostě jste dopadla velmi špatně. Je mi to líto, ale musím vám to říct, takže to je z mé strany všechno. Děkuji. Vy jste použila dosti vulgární slova, tedy opět jste je použila, takže vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Rozuměla jste mi, paní svědkyně? Ano, rozuměla jsem. Dobře. Takže se můžete posadit. Váš výslech skončil. Ale já... To teda ne. Ty hajzla jeden prohane. Okamžitě toho nechte. Normálně ti pomůžu. Paní navrhovatelko. Ještě prosím. Paní navrhovatelko. Nechte ho, prosím. Přestaňte tlouct pana odpůrce. Přestaňte ho být. Podívejte se, jak vypadá. Zůstaňte stát. Vy se také postavte, paní svědkyně. Oběma vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun za napadení pana odpůrce. Jste v pořádku, pane odpůrce? Ano, v pořádku. Děkuji. Byly přece jenom 2, tak to chápu. Tak, posaďte se. Dobrá. Pokud tedy opravdu nikdo nic už nemá, pane právní zástupce, nic? Paní právní zástupce. Ne. Přistoupíme k závěrečným návrhům. Dávám nyní prostor panu právnímu zástupci navrhovatelky, aby přednesl závěrečný návrh. Ano. Vážený soude, jsme přesvědčeni, že jsme v průběhu dokazování jasně prokázali, že má mandantka má právo na 74 tisíc korun, o které přišla neuváženým chováním svého manžela. Na návrhu tedy trváme. Děkuji. Ano. Paní právní zástupkyně odpůrce, předneste váš závěrečný návrh. Vážený soude,
Můj mandant trvá na zamítnutí celého návrhu z důvodu, že momentálně není schopen dát celou částku dohromady a chtěl by celou věc řešit mimosoudní dohodou. Děkuji. Paní navrhovatelko, postavte se. Vy trváte na svém návrhu? Samozřejmě, že trvám. Protože takhle to prostě, takhle žít prostě nejde a taky se chci co nejdřív rozvést, abys věděl. A protože žití s ním je prostě za jeden velký trest. Dobrá, posaďte se. Děkuji. Pane odpůrce, postavte se. Vy s návrhem nesouhlasíte? Samozřejmě já s návrhem nemohu souhlasit, protože momentálně moje finanční situace nedovoluje, abych manželce cokoliv uhradil. Děkuji, posaďte se. Soud rozhodne. Vážení, povstaňte. Poslyšte rozsudek jménem České republiky. Ve věci navrhovatelky Anny Tuhé proti odpůrci Cyrilu Tuhému ve věci náhrady majetkové újmy v hodnotě 74 tisíc korun soud rozhodl následovně. Soud návrhu vyhovuje. Odpůrce je povinen uhradit částku 74 tisíc korun na účet paní navrhovatelky, a to ve 30-denní lhůtě od právní moci rozsudku. Soud dále doporučuje oběma manželům, aby se v rámci prevence před takovýmito případy nechali úředně rozvést. Soud skončil, můžete odejít. Jsem ráda, že všichni viděli, jak je Cyril debil. To, že jeho přítel k němu namlátila, tomu se rozhodně vůbec nedivím. A taky potřeboval dostat lekci. A byla bych ráda, kdyby si to zapamatoval a uvědomil si. Každopádně v současném stavu o tom pochybuju. Je mi jedno, co říká soud. Stejně nemám peníze na to, abych to platil. Tak co udělají? Vezmu mi oblečení a já budu chodit nahej po Praze a žebrat o peníze. Je mi z toho zlé. Nechci už nic říkat. Cyril pod tíhou dluhů, které padly na jeho hlavu, totálně skolaboval. Asi 3 dny po soudním stání omdlel v autě a měl těžkou autonehodu. I když se z toho dostal, bohužel je nyní upoután na kolečkové křeslo. Naštěstí byl dobře pojištěný a právě toho zachránilo z dluhů. Za to zdraví to ale nestálo. Oba dva manželé jsou dnes již rozvedeni a bývalá manželka Cyrila vůbec nenavštěvuje. Patricie se s Cyrilem rozešla ještě v týžden, kdy bylo soudní stání. Dnes žije v Austrálii se svým novým přítelem, Francouzem Pierrem. Alespoň té se tedy plní sny podle toho, jak si je nalinkovala.